Jak se cítí mladá žena, která se chce hodně vdávat? Už je mi 30, takže chtěla bych mít děti a nechci být zase nějak hodně stará babička. Myslím si, že to je ta pravá. Jasně, tak proto zaháníte pozemky spolu. Ano, je to tak. Ze 6 pozemků vždycky sešlo a vlastně žádnej není jakože ten správný. Snažili jsme se to nějak ještě s kamarádem najít tak, aby jsme byli jako i sousedi. Tak tam jde většinou o to, že když už to jako máme nějak vybraný, tak ten Jakub jakoby chce zase něco dalšího. Co řekne Kuba, to platí. Vždycky to na někom prostě zavázne, no, na jednom ne, člověku. Ne, na někom, na vás. Furt Kuba je furt u nás, s Kubou seš furt v práci, s Kubou do hospody, s Kubou tamhle na vejlet. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Přátelé, sledujete další nebezpečné vztahy, tak doufám, že vás budou dneska příběhy mých hostů nejen těšit, ale taky inspirovat. A doufám taky, že vám všem budou držet palce, aby to všechno dopadlo dobře. A hlavně říkám vám všem, ale myslím tím Nikolo, hlavně vás, protože vy jste ta, která je teďka nespokojená se svým Richardem a ta, která se trápí. A já bych chtěl zavítat zpátky do toho vašeho života, kdy jste se vy dva seznámili. Tak to byla asi idylka. Ano, seznámila nás kamarádka. Mm-hmm. A bylo to 4 roky zpátky. No a nějak jsme si padli do oka, dali jsme se dokupy. Jako řekli jste si, že vy jste pro sebe ty vyvolení a vezmete se jednou v budoucnu. Jinými slovy, vy se chcete vdávat. Ano, už je mi 30, takže já už bych si chtěla usadit. Už je mi 30, no mě už je přes 50. A tak to jste pořád ještě mladá. Takže no, jako chtěla bych mít děti a nechci být zase nějak hodně stará babička. Jasně, jasně, jasně. A taky maminka stará, že jo? Maminka především, ano. Tak. No a Richard samozřejmě na jedné straně asi tady ty věci chápe, vnímá, kvituje. Mm-hmm. Ostatně to je právě i to, co spolu vy dva řešíte, protože vy jste začali hledat i pozemek pro domeček, abyste si ho mohli postavit. Ano. Tak to si myslím, že je dobrá vlastně informace, taková ta vstupní pro vás, že ten vztah funguje, že se prostě rozvíjí. Mm-hmm. Ale mě by zajímalo, co vás vlastně tak hrozně trápí tady na tom všem. No, my vlastně si scháníme teďka pozemek, nebo teda teďka ne, už je to další dobu, a máme zkouknutých nějakých těch 6 pozemků. Teďka už vlastně byl poslední 6. A furt to nějak neklápe, protože do toho neustále se cpe jeho kamarád Kuba, což já chápu, já ho respektuju, že má kamaráda, má člověka, se kterým si rozumí, rozumí si prostě. A jasně. Richard zase není takový člověk, že by měl nějak spoustu přátel. Ale já zase žiju s Richardem, já nežiju s Kubou. Rozumím. Jo. Takže jinými slovy, mám to chápat tak, že vyberete vždycky nějaký pozemek, ten si prohlédnete. Vám se třeba líbí, ano. A Kuba potom řekne, že se nelíbí a vlastně z pozemku sejde. Ano, protože buď Kuba nemá jakoby ty metráže, co chce, anebo ještě něco mu tam nevyhovuje. Počkejte, takže jestli to chápu dobře, jako Kuba chce bydlet vedle vás? Kuba chce bydlet vedle nás. Se svojí a vlastně ženou. Tím pádem, ano. A tím pádem vlastně rozhoduje. Ano. Jinými slovy, teda, jestli to chápu dobře, tak dva chlapi se rozhodují podle toho, kde chtějí bydlet vedle sebe, a dvě ženy, jedna snoubenka budoucí a jedna manželka, to je Kubová Monika, tak vlastně vy musíte mlčet. My vlastně, ano, dá se říct, že já teda nevím přesně, jak je to u Moniky, ale u nás je to tak, že vlastně Kuba rozhoduje, kde budeme bydlet, což jako chápu. Už to chápu, takže to vám prostě leze trošku. Přesně krkem. Tak. Co říká Richard, když se ho zeptáte, nebo mě by zajímalo jinak, jestli se ho vůbec ptáte na to, co zamýšlí, když vždycky nedá na vás a dá na Jakuba? No jako já mám pocit, že on se tomu nějak vyhýbá, nějak vždycky šikovně z toho vyleze, protože já moc neumím argumentovat. Aha. A on to vždycky využije jako ve svůj prospěch. Takže vy pak mlčíte a řekne, ano, miláčku, máš pravdu. Ano, ano. Víte, co mám trošku ale pocit, a to mi teďka odpuste, že to je tím, že máte před svatbou, že se prostě chcete vdát a bojíte se cokoliv říct, aby náhodou to partnerství prostě tak nějak jako do jisté míry, ano. Když to na druhé straně Jakub s Monikou, tak ti jsou manželé, takže tam už je to taková jistota a, on, no, a mají to možná trošku snažší, jako než jo, než já si myslím, že ano. Pojďte mi říct, co se vám vlastně na Richardovi líbí. Proč ho milujete?
Tak je to moje zpřízněná duše a já mám ráda vysoké muže, takže on je vlastně vysoký, krásný. Vy teďka úplně záříte, jako jo. Teď úplně jste rozzářilo sluníčko. Popisuje svého chlapa a rozzářilo se sluníčko. Jste zamilovaná. Mám. Nemrzí vás třeba, že vás ještě Richard nepožádal ani o ruku? Tak jako jo, no. To je teďka otázka pod pás, co to bylo? Jo, jo. Já se omlouvám. Mrzí vás to? Mrzí mě to. Jako, já taky nehodlám, že jo, žít, já nevím, 10 roků v tady tým fiktivním manželství, že to tak řeknu. Protože my bydlíme spolu, že jo, už jsme jako rodina. Ano. Akorát prostě ještě nebyly ty oficiality. Ještě to není oficiálně, ano. A jako ráda bych... Už vás to mrzí. Bych se chtěla usadit, ano. Jinými slovy, kamarádky kolem vás se všechny vdávají a... Už mají děti, ano, a moje maminka je furt... A když mám být tam čáta? Ale jako nejde o maminku, jde o mě, jakože já se chci stát maminkou. Já nechci mít děti, já chci být maminkou především. To je hezký. A ještě mi řekněte, koho byl vlastně nápad vůbec začít schánět pozemek? Protože já vím, že teďka bydlíte sice v pronajatém bytě, to vím, ale že najednou pozemek a dům. Je to právě to znamení, jakože si říct, jasně, budeme platit hypotéku, bude to prostě ten společný majetek a bude to náš domov? Jako takhle se k tomu stavíte. Ale kdo to vymyslel? Vy nebo Richard? Tak víceméně jsme se společně dohodli. Jo. A já někdy mám pocit, že já to chci víc než on. Protože já chci ty děti, aby už měly svůj domov. Tam, kde se narodili. Prostě, přesně ale. Tak, aby oni měli ten pocit bezpečí, ten pocit domova. Ten svůj pokojíček. Přesně tak, přesně tak. Víte, já samozřejmě, když jsem teďka říkal ty věci, které jsou spojené s těma pozemkama, vy jste říkal, že poslední pozemek je ten 6., který jste si teďka prošli. Mm-hmm. Což není málo. Ne, jasně, ale chápu to dobře, že vám se vlastně ty pozemky vesměs líbily a dokážete si představit tam žít, ale vlastně to opravdu ztroskotalo jenom na tom Jakubovi? Vždycky to ztroskotalo na tom Jakubovi, protože Jakub chce spíš, jakoby, co já jsem pochopila, spíš někam na samotu. A já zase musím myslet jako na to, že potřebuji se dopravit do práce, potřebuji ty děti někam do školy, dát to do nějaké normální školy. Ne, nevozit je 20-30. Přesně tak, vlastně. Protože to je čas, to je můj život, já nemůžu prostě svůj život někam plýtvat časy život. Chápu. To je pravda, ale tak jde o to, jako stávat do školy potom na 8 hodinu a vyjíždět v 6 je nesmysl. Jako přesně tak. Přesně pro všechny. Pro všechny, ano, a taky mi záleží na tom, aby tam byly nějaké kroužky, nějaká infrastruktura, já nevím, jako jaký ten obchod, školky. Jasně. A tohle. To je všechno důležité. Jako a najednou vlastně jenom já myslím na detaily a on poslouchá Kubo. No, to je asi smutný. Vy jste napsala příběh, který je vlastně specifický tím, že se týká, a teďka to přenesu, dvou mladých párů, kteří si plánují svůj život. Jedni už ho naplánovali víc, protože jsou manželé. Jeden pár je ten, který je před tím zásadním aktem, a to je požádat o ruku, vzít se a počít dítě. Nemáte strach, že třeba Richard se dneska vyleká, vyděsí, protože samozřejmě jsme ho pozvali. Nebylo zbytí ho nepozvat, ale netvářil se nijak nadšeně, že sem půjde. Tak jako, on se vlastně ani minule, když jsme byli u psychologa, tak se taky moc netvářil, jako vždycky tady ty... A byli jste u psychologa? Byli jsme, no. A proč? Jsme měli vědět. Protože já mám pocit, že vlastně tu rodinu chci jenom já, tak jsem řekla jako, tak pojďme to nějak řešit, jako tady ty věci, které váznou mezi náma, že jo. Což je dobrý, a on šel? Jo, nakonec jo, ale jako... Ne, moc... Musím říct, že máte úspěch teda ohromný. Protože říct chlapovi, pojď k psychologovi nebo pojď do předmanželský poradny, to je asi to nejhorší, co žena může chlapovi říct. Ano, jako Richarda, no. Je takový svébytný? Trošku jo, já bych řekla, že trošku introvert, takže někdy mám pocit, že se v něm vyznat. Ještě mi řekněte, když mluvíte o Jakubovi, o jeho nejlepším kamarádovi, tak... Kdo z nich podle vás je silnější osobnost? Já vím, že se vám to říká těžko, protože je to váš partner a tak dále, ale kdo? Kdo z nich je ten vůči typ? Z vašeho pohledu. Já nevím, jestli to takhle můžu říct. Můžeme. Jako... Přijďte. Kuba je víc takový extrovert. Takže ono se to může zdát, že Kuba je vlastně ten vůči typ. Ale ono to tak není. Richard si prostě nevěří, bohužel. Jako
Ne, že by úplně nějak, ale je to tam, jako je to tam naťuknuté. Já si myslím, že to bude problém s dětství. Měl problém s maminkou, no. S maminkou. Dobře. Nebudu chodit kolem horké kaše, Richard je tady. Takže si Richarda pozveme a myslím si, že bude fajn začít rozvíjet takové ty teorie, aby nás přenesli třeba do nějakých skutečností. Tak zavoláme Richarda. Jste pro? Jo. Se bojíte? Jsem nervózní, no. Richarde, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Já vím, že žádný chlap nechce chodit do žádný poradny, žádný chlap ale nechce chodit taky do televizního studia, že ne? Tak, bylo to trošku těžší rozhodnutí, ale nakonec jsem šel, protože jí mám moc rád. Na druhé straně rozhodnutí, víte, jako mým kolegům se nedá moc jako odmlouvat, protože by na vás vytáhli potom všechny neřesti. Jasně. Vaše žena, snoubenka, budoucí snoubenka vás vlastně vychválila, velký chlap, jako hrozně fajn. Zase se hezky usmívá, jako je prostě celá šťastná. Nebuďte taková svázaná. Normálně si udělejte jakože pohodu. Vy se bojíte. Přišel Richard, je to váš Richard. Jako doma v obývák. Tak, chytte ho za ruku, je to. Budete v bezpečí. Od takového velkého chlapa. Ale Richard je zase úplně upřímně. Pár věcí, které se můžou zdát, že mi do toho nic není, ale zase na druhé straně nebyli byste tady, kdybych se neptal. A začnu trošku úplně z jiného soudku. Nebylo by už na místě, když už teda zháníte pozemek a všechny tady ty věci, třeba jako vaši partnerku požádat o ruku? Souhlasím s vámi, že určitě by se to hodilo, ale... Ale? Ale nemůžu říct, že jsem o tom nepřemýšlel. Přemýšlel jsem o tom dost, přemýšlím o tom pořád. A? A ty kroky učiním. Kdy? Velice brzy. A proč to říkáte teďka mně a neříkáte to jí a neudělal jste to? No, tak víte jak, no. Nevím. Jsou to velké starosti a teď jsem neměl moc dobré období a proč? Prostě tady tohle to šlo trošku do pozadí, ale nesnižuje to nic na tom, že jí prostě miluju. Takže jako prstínek a všechny tady ty věci budou? Krok, který by to měl spečetit tam. Proběhne to. Milujete jí? Moc. Žena vašeho života. Určitě, myslím si, že to je ta pravá. Jasně. Tak zastávám. Proto zháníte pozemky spolu. Ano, je to tak. Můžete mi říct, a to je ta druhá otázka, proč ze 6 pozemků, které se jí teda paradoxně všechny líbily, vždycky sešlo a vlastně žádnej není jakože ten správný? Jasně, tak snažili jsme se to nějak ještě s kamarádem najít tak, aby jsme byli jako i sousedi, aby krom toho teda, že tam bude mít tu rodinu, tu rodinný hnízdo. Počkejte, já vás zastavím. Ano. Jenom když vezmu okolí Prahy, je tady spousta pozemků, kde dva vedle sebe najít není problém. Tak tam šlo většinou o to, že potom ve finále tam nějaký byl problém jakoby z Jakubovy strany a nebylo to akceptováno, takže se mu se líbilo něco víc ještě, takže jsme šli do té další varianty. No nevím, myslím si, že vybrat ten pozemek i ten barák není úplně jako si vybrat nějaký outfit na party. Nebo a tak to asi ne, je to složitější, ale přece jenom jako projít si 6 pozemků a jako neděláte to týden, že jo? Je to přece jenom nějaký docela dlouhý časový úsek a jestli se nepletu, tak vám hledání pozemku trvá už rok. Tak je to vlastně skoro rok, no. Tak docela dlouhá doba. Jako. To souhlasím jako určitě, ale zase říkám, je to prostě zásadní věc pro mě, která prostě ten čas si vezme. No. Pro vás nebo pro Jakuba? Tak já doufám, že pro mě, no, ale zase zatím jako říkám... Zatím jste říkal vždycky o Jakubovi, jako o sobě jste neřekl zatím vůbec nic. Ne, tak je to důležitý pro mě taky, no. Ale pro Jakuba víc. Tak říkám, no, tak zase ty sousedi, jako když si můžu vybrat souseda, tak bych ho chtěl bych mít jako Jakuba jako souseda. Ten bude z jedné strany, ale nebude z druhé strany, jasně, nebude za vámi. Ale nemůžeme se furt řídit Kubou, to nejde. Já vím, no, tak to je prostě bráška, no. Bych moc rád, kdyby byl prostě poblíž. No. Bráška? Jako takhle vy si říkáte, jako jste takový kamarád. Říkáme si tak, no, je to prostě kamarád. Chápu, tak vy jste jako vrstevníci. Já vím, že to myslíš dobře, že se naše děti budou kamarádit, že je budeme vozit do školy, vyzvedat z nějakých kroužků a společně tohle. Ale já se taky nebudu orientovat, jako jestli budu těhotná spolu s Monikou nebo ne. Tomu rozumím. No, dobře. Vezmu to úplně z jiného soudku. Není eventualita, že by teda Jakub vybral nějaký pozemek a vy s ním souhlasili? Já vím, že to teďka zní naprosto absurdně, ale... Tak tam jde většinou o to, že když už to jako máme nějak vybraný, tak ten Jakub jakoby
chce zase něco dalšího. Nevím, jestli je problém jeho nebo v jeho ženě, to nedokážu posoudit, ale... Ale to jste se měl zeptat, ale proč já vím, no, já v té komunikaci prostě moc zběhlej nejsem. No. Já vím, slyšel jsem, že jste takový introvert dneska, teda, ale působíte jako sebevědomě, což je docela ale... fajn. Musíme si taky stát za svým, jako nemůžeme to furt, nemůžeme furt brát ohled na Kubu. No, řekla žena vašeho života. Souhlasím s tím, ale říkám, je pro mě prostě důležitý tohle ten druhý aspekt věci. Co když bude Jakub se svojí ženou hledat pozemek 2-3 roky? No právě. Oni jsou svoji. Je vlastně nic netlačí. Ano, budou chtít mít rodinu jednou, to všechno jako přijde, ale zatím je to nepálí, zatím je to netlačí, tak co když budou hledat pozemek dlouho? Budete taky hledat takhle dlouho? Tak já si doufám, že už takhle dlouho to trvat nebude, no, si myslím, že už... Doufáte, ale tak mluvíte o tom s Jakubem? Jo, tak jako už samozřejmě jsem nebyl úplně nadšený, když z toho předposledního couvli. Jako řekl jsem mu to nějakým způsobem, ale... to nejde do nekonečna to dělat. Bych měl být jako v tom ráznější, no. A nejste? Nejsem. Proč? Prostě asi to pramení z mý povahy, no. Já vím, ale máte být oporou své budoucí ženě. To se vám zatím jakože daří, přesto všechno... jste prostě dneska tady. Takže ne všechno je asi úplně idylický, když žena napíše do televize. To s vámi souhlasím. A chci si probrat některé věci, které už je prostě třeba tak trošku, promiňte mi, to lezou krkem. Ale jako zase jsem přišel a chci to nějak vyřešit. Já vím, ale proč jste to nevyřešil už, když vám říkala vlastně vaše partnerka, a tady se mi líbí, tady by to bylo krásné, je tady úplně všechno. Je to přesně pozemek podle mých snů a já teda se přiznám, není to snad tajný, že jste mi ukázala ty dva poslední pozemky. Prostě to jsou ohromné pozemky, krásný, za dobrou cenu. Já jsem si sehnala známý z realitky, který nám sehnala ty pozemky podle mých požadavků. Úplně přesně, jak jsem to chtěla, tak proč furt něco vázne? Říkám, no, tak chtěl bych ho tam mít prostě, no, vedle jsem u sebe. Jakuba? No, prostě. Toho máte tak rád? Tak já nevím, já jsem většinou jako ty kamarády moc neměl a... Prostě ten Kuba je takový někdy, prostě odraz mě. Já někdy mám pocit, že jsem si vzala Kubu a ne tebe. Furt Kuba je furt u nás, s Kubou seš furt v práci, s Kubou do hospody, s Kubou tamhle na vejlet. No, máte pánské jízdy a tohle. Jako... Jsme si sedli víc, no. To dobrý člověk, myslím si, že dobrý kluk. A vy si myslíte, že vaše ženy si prostě budou taky rozumět a budete zkrátka všichni na blízku. Víte, ono to zavání úplně jiným tématem, než o kterým vlastně mluvíme. A kdybych nevěděl, že Jakub je ženatý a vy se chcete ženit, tak si myslím něco úplně jiného samozřejmě. Tak. Může to tak vypadat, ale opravdu není. No bohužel to tak vypadá, jako, ale protože vy se bijete prostě za Jakuba, za tu jeho přítomnost u vás. On to cítí stejně, on chce taky, abyste byli jeho soused. Jo, tak hodně jsme se o tom bavili, tak máme nějaký věci naplánované, které bychom tam jako by ne, mohli prostě dělat. Ne, prostě Kuba nám do všeho spolu keca. Fotbal. Tady prostě, co řekne Kuba, to platí. No zatím to tak je. Tak. A já jsem si vybrala tebe, protože vždycky chci, aby moje děti vypadaly jako ty. A ne jako Kuba. Ten váš vztah, jako když to tak vezmu, jako 4 roky, to už je docela dlouhá doba. Já vím, že Moniku má Kuba vlastně podobně, akorát se vzali. Tam je prostě tady ten rozdíl. A vy se jako 4 lístek vlastně mezi sebou tak nějak jakože znáte, ale je zajímavý, že vy dva s Jakubem spolu fungujete hodně a vlastně ženy vašeho života se potkávají jenom střídně, jenom při takových těch společných setkáních, jakože prostě někam společně zajdete a tak dál. Ale nejsou to žádný velký návštěvy, jako že byste se navštěvovali a najednou jako chcete vedle sebe bydlet a vy budete chodit do práce, ženy budou doma, jakože z nich budou nejlepší přítelkyně, nebo já nevím. Jako. Tak já to věřím, tak když jsme se takhle sedli my, tak si myslím, tak si sednou i oni. Tak jako nemusí to být automaticky, ale pevně v to věřím. Tak jako Monika je fajn holka, ale jako já ji moc neznám. My jsme se potkali párkrát na nějakých těch grilováčkách, na bowlingu a to bylo vše. Ale není to žádný propadnutí v přátelství, jako prostě sezení na SMS-kách a tak dále. No, já nevím, jak máte vy nastavený vztah s Jakubem, jo? Ale každopádně jako to, že spolu dva lidé začnou v blízkosti bydlet,
to někdy může ty vztahy i jako prostě zničit, protože je to zase něco úplně jiného, než se lidi prostě potkávají, nevím. Tak s tím souhlasím a říkám, my jsme se prostě poznali v práci a vlastně říkám, nikdy jsem neměl takovou okruh přátel, vždycky jsem byl spíš jakoby sám, jsem jedináček, introvert, takže to takhle bylo spjatý a u něj prostě jsem konečně našel toho parťáka, no, který mi chyběl, staršího, mladšího bráchu, můžeme to říct. Mně to nevadí, mně nevadí, že máš kamaráda. Mně prostě vadí to, že on nám furt do toho kecá. Už jsme měli jít minulé měsíc, jsme měli jít do toho pozemku. Už jsme měli domluvenou i stavební firmu, která nám to tam postaví. A prostě všechno se zkází, protože Kuba řekl, že hele, tamhle našel něco lepšího, kde zase my se nevlepí. Jako... Musíme to už dát nějak dokupy, no, chápu tě, rozumím tomu, že to... Ale není nám 18, jako. A zase na druhou stranu, prostě sousedství takovýhleho člověka, prostě sousedy si nevybíráš a já teď tu možnost mám, tak prostě bych ho tam chtěl mít, no. Tak ale proto něco, chlapi, dělejte, tak něco udělejte vy, tak bouchněte jeden z vás do stolu a řekněte, tady budeme bydlet, a vaše ženy se možná přizpůsobí, anebo se mezi sebou všichni pohádáte, nebo to prostě bude takový, že ne. Na co myslíte víc? Na Jakuba, jako který chce bydlet vedle vás, anebo na vaši přítelkyni a vaše děti v budoucnu, který budou jezdit blízko do školky, do školy, budou tam mít zdravotní středisko, nevím, něco. Samozřejmě na ženu, že? Jasně. Já prostě chci, aby ses ujal vedení. Aby si nějak vedl to ty, protože já jsem fakt unavená. Já vedu lidi v práci a pak to musím vést ještě doma. Já prostě chci, aby si byl ta hlava rodiny, ten parťák, ten můj parťák, ta moje opora. Víte, jak se to říká, muž má prostě, jak to je, postavit dům, zasadit strom a počít syna. Nebo holčičku, to už je úplně jedno. Vy chcete holčičku zdraví. Určitě, že jo? Já chci syna, paradoxně. Vy chcete syna, fakt? Vy chcete, aby byl tak velký jako táta, jo. Já to chápu. Ježíš, vy jste na něj pyšná. Vy jste strašně ráda, že jste prostě ukořistila takhle velkýho chlapa. Jo. Takže Jakuba byste nechtěla. Ne. Blin, ne. To bylo ošklivý teďka. Ne, jako nemyslím to špatně. Já vím, ale není váš typ. Prostě. Přesně tak. Byť paradoxně, vy jste mladší o rok než Jakub. To tak. No Jakub je tady. Jakub je samozřejmě tady, takže... on bez vás nedá ani ránu. Vy bez něj nedáte ani ránu, fakt to působí všelijak. A jsem ale rád, že tady v tomto směru je jasno, to zase musím říct i těm, kteří se dívají, že v tom žádnou zápletku hledat nemusí a opravdu neupouštíte svoje ženy pro to, abyste žili spolu. Nicméně, já si myslím, že ten správný okamžik jsem Jakuba pozvat, akorát vy budete v takové nepříjemné situaci. Já jsem zhrava. A hlavně vy to můžete pojmenovat, vy to můžete říct sama za sebe. Jakube! Já vás zdravím. Taky, dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj. Čau. Ahoj. Jste fakt jak bráchové, teda, musím říct. To se dva kamarádi hledají, až se najdou. Teda, kdybych věřil na zázraky, tak řeknu, že maminka měla dva tatínky akorát. No nic, to byla vsuvka. Jakube! Vynechám úplně ten vztah mezi váma, ale přece jenom vy jste ženatej. Tam je trošku rozdíl, jestli se culíte. Je to fajn. Vy jste rád ženatej? Jsem šťastný, takže... Bylo to dobrovolný, nebo vás donutila vaše žena? Tak jako, ne že bych se do toho ze své iniciativy nějakým způsobem jakoby hnal, ale nebránil jsem se tomu. Nevadilo mi to. Nevadilo. Nepotřebuji mít na to vyloženě papír, že... Že jste spolu. Přesně, no ale vy ho máte. Mám. Vy ho máte a navíc jsem musel svoji ženu požádat o ruku, jestli se nepletu. Udělal jste to dobrovolně nebo vás donutila? Tak dala mi nějaký takový ty signály, jakoby samozřejmě. Že už byste měl? Že už bych měl. A neříkáte třeba ty signály taky jako svýmu, jakože v uvozovkách bráchovi? Tak že byste mu řekl, Richarde, hele, už by si něco měl dělat s tou svojí? Jako? Tak bavíme se o tom s Richardem, no tam... Prostě je teďka ten problém, co se týče těch pozemků, no, protože... Ale problém, a to nemá, ale moment, to nemá ale vliv přece na vztah. Tak nějaký... Na to, aby požádal Nikolu o ruku. Asi nechce, já nevím. Jako... Vy nechcete? Chci, naopak. A proč to neuděláte? Tak myslím si, že to má být nějaký speciální okamžik, no, ale tak si člověk vymyslete nějaký, jako kdy koupíte prstínek a takovýhle věci. To je právě to, na čem to pokulhává z mojí strany, no. Takže prostě si myslím, že ten okamžik má být tak skvělý a úžasný, že prostě pořád na ně čekám, no.
No, když budete jenom čekat a nepůjdete mu vstříc, tak ho fakt nenajdete vedle Jakuba a pozemku, který hledáte. Ten taky nějak neumíte jako rozlousknout vy sám a čekáte na to, co bude řešit Jakub. Mimochodem teda zeptám se úplně na jinou věc. Prošli 6 pozemků, u některých jste byl taky vy, jako neli u všech si myslím, ale to nechci být jedovatý, takže u všech. U všech. To není žádnej tak dobrý? A zeptám se, proč, protože 2 jsem viděl. My s Monikou máme takovou představu, že chceme být někde za Prahou, to je první věc. A na samotě? Na samotě úplně ne, ale tak... Na okraji. Prostě na okraji Prahy. Ten poslední byl zrovna okraj. No jo, no, tak prostě jsme 4 lidi. Takže vždycky najednou to uvízne, abych to takhle uvedl na pravou míru. No ale zase nemůže stěhovat k lesu, že jo? Já mám ráda přírodu, ale zase ty děti musí mít jako nějakou tu školku po ruce a nemůžu jezdit prostě hodinu do školy vozit děti. Tak jestli je pro tebe problém hodina, pro mě není. Pro mě hodina dojet někam do práce, odvíz děti nebo tohle, to problém, to bych jako... A víte, proč to pro vás není problém? Protože nemusíte prát, žehlit, uklízet, vařit a podobně. To bohu dík nemusím. Tak. To je první. A já, dejme tomu, když budu těhotná, tak musím chodit na kontroly, musím chodit na různé ty vyšetření a pak po porodu musím chodit s tím dítětem, vážit ho a nevím co, očkování. To je všechno čas? Jako říkám, my jsme o tom prostě s Richardem mluvili. Pardon, každý jsme si řekli nějakým způsobem nějakou vizi, jakou máme. A vždycky to na někom prostě zavázne, no, na jednom člověku. Ne, na někom, na vás. Na mě. Nebo na vaší ženě, já nevím teda jako... No, tak... Někde je zádrhel. Já to řeknu jinak, teda vaše žena, jako, tak zkuste mi říct něco o vaší ženě. No tak je to fajn ženská. Proto jsem si ji samozřejmě i vzal. Je pořádku milovná, což je pro mě důležitý. De facto dá se na ní spolehnout, když se člověk domluví. A ty pozemky? Tam je to těžší, no. V čem? No tak víte sám, jak je to s ženskýma, no. To prostě ty vždycky... Něco najdou a ono opravdu najít nějakou tu vzájemnou schodu v tom, aby opravdu jsme si řekli, jo, do toho jdeme, protože přeci jenom... Jakube. Nejdeme koupit... Jakube. Do Teska nákup na den, jo. Moment, vy jste 2 chlapy. Jestli to vezmu tím příměrem, že tady ta žena si vybrala už několik pozemků, vlastně u těch 6 vždycky řekla, že si dokáže představit, že to je ten správnej. Tak vaše žena, právoplatná žena, se jí žádný z těch pozemků nelíbil. A pak jsou 2 chlapy, nejlepší kamarádi, říkají si brácho sem, brácho tam. A jeden je teda co? Mám to chápat tak, že jste pod pantoflem a co řekne vaše žena, tak to platí. A co řekne Richard, tak protože je vlastně takový jakože nemluvka, tak vlastně to neplatí. A pak ho převálcujete. Máte z části pravdu, no já jsem radši takový, že mám prostě doma klid. No počkat, takže nakonec... Vlastně Monika řídí celou tady tu situaci, chápu no, to dobře? No, není to, že by to Monika řídila, ale tak prostě... No tak vy jako to... chlap jste slabý. Nebo tomhle, vy jako jo. Chlap jste slabý. A vlastně, co vám Monika nařídí, to vám nařídí, vy řeknete ne a tím pádem Richard jde a zase no, zhání další pozemek. Víte co, myslíte si, taky jsme měli doma prostě kvůli tomu spousty hádek, všeho a zase já zase za cenu toho, že ji ztratím kvůli pozemku, tak prostě já jsem takový, že radši ustoupím. No. Promiňte, chodíte spolu dost dlouho, vzali jste se před rokem a vy mi teďka říkáte, že kvůli pozemku ztratíte svoji ženu? Tak je normální, nebo jste vy normální, nebo? Už prostě kvůli tomu bylo tolik hádek a... Ale proč? Tak co teda hledáte? Jako já chci vědět, co hledáte. Já se vám přiznám, já sám nevím, co ona v tom hledá. Ale tak vy jedete na pozemek, a to teďka jenom říkám to, co jste říkal vy. Jedete na pozemek, Richard nějaký vybere, samozřejmě vybere s Nikolou. Jedete se vám podívat, mu se hrozně líbí, vy si to vám odkrokujete, podíváte se, co to, jako líbí se vám taky. A vlastně pak přijde rezolutní rezime, no ale my jsme nakonec zjistili s Monikou, jako prostě, že to není to pravý ořechový a jde se dál. Ale furt nějaký problém, buď vám neschválili hypotéku, teď už vám hypotéku schválili, už se vám nelíbí pozemek, tak to nejde. Nevím, co s tím mám dělat, no. Tak asi prostě budeme muset jít každý úplně jinam a bohužel no, nebudeme sousedit. No, tak to je ideální řešení. Jediný no. Řešení. No, tak pojďme. Tak protože pojďme to bude takový jako začarovaný kruh a to se budeme furt takhle motat, no. Richarde, takže co, tak budete bydlet někde jinde, ne?
Ale já zase nechci věci být... spolu jsme. No právě, taky máme nějaký, plánovali... nějaký podnikání spolu, plánujeme a tak dále. Takže i z toho důvodu... Počkejte, tak teďka mi říkáte, tady melete, teďka promiňte, že... Jo, tak budeme bydlet někde jinde nebo něco takového. Sotva Richardovi řeknu, že teda nebudete sousedi a že budete bydlet někde jinde, tak mi hledáte zástupný problém, že vlastně by to nemohlo fungovat, kdybyste byli oddělení, protože prostě máte spolu naplánovaných spoustu plánů. No, tak já nevím, já zase nechci být bezohledná, jakože bych nebrala na tebe. A to já bych byl zase bezohledný, úplně klidně. Já bych šel za svýma plány. Ale jako odsaď pocaď. No. No zkuste mi to dovysvětlit. Takže co? Takže vy si neumíte představit, že by vedle vás nebydleli? Tak jako umím si to představit, ale myslím si, že by to takhle bylo prostě mnohem lepší. Jako mít možnost to prostě toho člověka, nebo prostě mít možnost aspoň toho část toho sousedů si vybrat, nebo toho člověka vedle. Právě a hlavně i spousta známých takhle, co si někde postavila parcelu, nebo takhle, teda na parcelu postavili barák, tak prostě ty sousedi pak někdy kolikrát, je to zlo, no. Že jsou špatný. No. Já nechápu, co ti vadilo ve stodulkách na tom pozemku? No tak mě osobně nic, no a Monča se prostě k tomu vyjádřila a řekla, že ne. A já o tom nevím, jo. Super. Ale tak to už zase vás neuvázku. Proto to říkám, je potřeba komunikovat. Kdybyste mi to bývali řekli, já se s tou Mončou spojím, promluvím se s ní, zajdu se s ní na kafe. Tak to bude asi nejlepší, no. Ne, prostě. A bude klid, no. Musím říct, že v tomto duchu vás uklidním, protože Monika je tady, takže... Tak to jsem zvědavá. To jste si doma zapomněli říct? Hele, to je super, když manželé si neříkají jako věci, to je. Kukám. My jsme se dva dny neviděli. Vy jste hrozně z červená. Proč jste se neviděli? Neviděl, pracovní cesta, jsem byl pryč. Jo, tak, vy jste byl pryč. Takže je to překvápko. Takže to je překvápko teda pro mě, že tady. A jste rád, že je tady? Jo, jako jo. Jste rád, že je tady? Nějak vyjasný. Jo, jsem zvědavá. Jste zvědavá, že si konečně promluvíte trošičku. Vy jste taky rád. Jo, dá se tak říct. Jasně. Tak jako nakonec to bude sousedka, že v budoucnu možná. Teda, nebo taky nebude. Vy jste říkal, že to není tak životně důležitý. Teda neříkal, já vám to podsouvám. Pořád doufám, že bude. Jo, chtěl byste. Mm-hmm. Co je za to silný pouto mezi váma, jak najednou dva chlapy jako zjistí, jako že prostě je to pravý ořechový a že jsou z nich bráchové a že si rozumí. A... Protože vy jste měl jako Jakube přátel kolem sebe docela dost, alespoň co jsem se díval na sociální sítě třeba před 5, 6, tak vy jste tam byl furt v partě lidí. A... To určitě ano, ale takových pravých přátel je samozřejmě málo. No jeden, no, máme Richard. Máme společný zájmy, chodíme spolu hrát basket, chodíme plavat, máme rádi oba dva sport, no a samozřejmě práce. Práce a nějaká vize do budoucna, no. Jasně. A já vím, a zakotvit ženy v domácnostech a mít spousty dětí a ženy. My jsme u psychologu fakt mají nic. Nic. Nevím. No. Dobře. Tak říkal jsem, že Monika je tady. Pozveme ji? Jo. Jo? Dobře. Moniko, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Čau. Se jak na vás dívá, na vás čtyři. Vy jste taková docela dobrá jako čtyřka v tom smyslu jako sousedská, bydlet vedle sebe a tak dále. Moni, než se dostaneme k těm věcem, které jsou primárně nejdůležitější, tak já vím, že vy jste docela jakože naštvaná. Já jsem to nechtěl říkat. A říkala jste jednu větu, já už toho mám všeho dost a já k tomu neznám ještě ten dovětek. A já bych si to s dovolením nechal tak nějak jako zatím ještě v pozadí, jestli můžu. Já to teďka vezmu úplně z jiného soudku. Máte manžela, chcete mít děti, takže toto všechno bude nějakým způsobem do budoucna fungovat. A teď jste se rozhodli, že když už se dva lidi prostě vezmou, tak potřebují bydlení a domeček. Je to úplně to stejné, co říká Nikola o Richardovi. Chtěla by svatbu, chtěla by se prostě vdát, zatím teda ji nepožádal ani o ruku. Chtěla by mít děti a chtěla, aby se ty děti narodily už do toho svého domova. Mhm. Proč jste si vzala Jakuba? Protože ho miluju. Jak se hezky culí. Jak je to správný člověk, je to charakter. Jasně. Je to člověk, na kterého si můžu spolehnout, takže si myslím, že
Takže to rozhodování nebylo vůbec složité? Nebylo. U něj to teda jako nebylo úplně jako, že by sehnal do svatby, ale já si myslím, že... Přitlačit? Tak. Myslím si, že žena je vždycky ta, co otáčí tím krkem, takže jasně. Tak to prostě je, takže jsme si... Zkuste poradit Nikole, promiňte, že vám skáču do řeči, a zkuste poradit Nikole, co má udělat pro to, aby její Richard už konečně požádal o ruku a vzal si ji. To nevím úplně, jestli můžu radit, protože Richard je jakoby úplně jiná povaha, jiný charakter než je Kuba. Počkejte, oni dva si rozumí, jsou bráchové a rozumí nedají si, bez sebe rozumí ani rád. Si, myslím si tím, že jsou právě protiklady, ale... Každopádně se znají dlouho, mají společný zájmy, jsou spolu v práci furt, takže je jako rozhodně pochopitelný, že si rozumí, ale co se týče charakteristiky Richarda, tak já úplně do něj nevidím, nevím, on je spíš takovej introvert, bych řekla, takže on není takovej jako Kuba, Kuba je takovej excentrik, který ho je všude plno. Srdečný. Takže ten, no přesně tak, takže Richard je pro mě taky takovej otazník, já v něm úplně neumím číst, moc se taky neznáme, my jsme se viděli párkrát, takže my nejsme úplně... A není úplně... toto, promiňte, není toto absurdní? Dva nejlepší kamarádi, bráchové, jejich ženy a vlastně vy dvě se neznáte a neznáte se ani vzájemně, to znamená, Nikola pořádně nezná Kubu, vy neznáte Richarda a přitom kluci chtějí, jako abyste bydleli vedle sebe, byli z vás přítelkyně a vychovávali jste děti a děti se mezi váma kamarádili a... Asi je to trochu paradox, ale tak já mám třeba jakoby dost svých kamarádek, já nemám úplně, to není nic teda jako... Já to chápu. Ale já prostě jakoby nemám úplně tolik toho času a budeme se teda určitě soustředit na to dítě. Jasně. Takže si zase říkám na druhou stranu, já nechci úplně, nechci, aby to znělo blbě, ale já nechci úplně, aby byl můj přítel, manžel non-stop se svým nejlepším kamarádem. Já vím, že spolu tráví jakoby hodně toho času. A jako mohli jsme zajít na nějakou párovou večeři, proč ne? Jako já ráda poznám Moniku blíž. Ale teď to můžeme jako zajít, mě šlo spíš jakoby o to, že nechci, aby to bylo úplně tak, jako že budou non-stop spolu, že nebudeme mít potom čas ani třeba na sebe, aby jsme šli spolu na večeři nebo tak, takže mě to takhle jakoby nechci říct. Vy žádlíte na Richarda? No tak kdybyste znal Richarda a Kubu, jaký spolu mají vztah, tak byste možná taky žádlil. Oni jsou opravdu jak... No, oni jsou non-stop spolu. Já jim říkám jako pracovní manželky, protože oni jsou prostě jak ženský. Řekla jste to vy, já jsem to tady nechtěl vůbec to říct. Jsou prostě non-stop ale spolu. Taky jsem řekl hned jednu věc v závěsu, aby to tady neviselo ve vzduchu, jakože prostě nakonec se ukáže, že oni dva chtějí žít spolu. Nechtějí. O to vůbec nejde, ano, řeknu to úplně otevřeně. Vás Jakub miluje, je na holky a Richard je na holky ze vším všude a měli jich teda ku podivu hodně tady před tou dámou. Takže toto je jasný. Takže ty vaše příměry a to, kam to vlastně celý směřuje, to není. No prostě není. Ale teď mi řekněte, to jste prostě tak jakože vybíravá? A teď se ptám ne na chlapy, ale to jste tak vybíravá na pozemky? No, jako taky samozřejmě, ale nechci, aby to znělo jako nějak hloupě nebo sobecky, ale já prostě jako chci mít Kubu trochu i pro sebe. On přece jenom s tím Richardem jako tráví hodně času a nechci, aby to znělo hloupě, já prostě, že nechci za sousedy, ale já si úplně nedokážu představit, jakým stylem by to probíhalo, kdyby jsme měli ještě Richarda jako vedle za plotem vlastně, jakože by spolu byl už non-stop furt. A tak zase dělám to pro nás, že jo, máme nějakou vizi, chceme podnikat, tak to dělám pro nás, aby jsme se věděli. A tak podnikat to dobře, nemá přece co společného s tím, že musíme mít baráky no, jako vedle sebe. Podnikat si podnikejte, kde chcete, ale přece jako nemusíme mít, já nemám nic proti tomu, ale ty pozemky prostě vždycky nakonec byly nějak nevyhovené, nebo něco prostě vždycky někde, takže v tom případě prostě bohužel, já nebudu přeci podřizovat celý svůj život. No ale v tom si našla vždycky háček ty. No dobře, tak jsem v tom našla háček já, tak ty jsi prostě na tady ty věci takový, jako že by si šel bydlet tamhle do stodoly, ale já prostě jako... No tak to zase přeháníš jako do stodoly. Dobře, tak jako... přeháním, ale tak prostě jsi na to takovej laxní. No tak co takže... se ti nelíbilo na těch stodůlkách, to jsme tady před chvílí řešili. To je ten poslední, že jo? To, co, no, to bylo to poslední, tak mi řekni konkrétně, co tam bylo za háček. Bylo to moc blízko jsme se kvůli tomu... Já si dělám legraci teďka, promiňte. Kolikrát hádali a... nenapadlo. Co vám tam vadilo? Ten pozemek je jako ten prostě pozemek krásný. Mě ani tak nevadil. Ono jde prostě jako upřímně o to, že nechci být úplně sousedy. Počkejte, takže tomu mám chápat tak jako, že žádný pozemek nebude dost dobrý pozemek.
kdyby to bylo opravdu tak skvělý pozemek, kdyby to bylo všechno tak bez problémů, tak bych ten pozemek klidně i bral, nebylo to tak prostě všechno růžový, takže si nemyslím, že tak velký rozhodnutí, jako postavit si někde barák, to, prostě to jako chápu, jasně. Nebudu rozhodovat tak nějak ukvapeně, nebo prostě... Takže si myslíte, že hledání rok jako pozemku jako je ještě brzy? Samozřejmě už i mě to prostě moc nebaví, já bych už taky ráda prostě bydlela a měla všechno jako zařízení hotový, ale... Ale mohla byste nějak konkrétně odpovědět třeba jednou větu, proč si nechtěla ten pozemek ve Stodůlkách? Že byl malej asi, nebo velký, nebo já nevím, nebo moc málo na okraji. Já jsem to prostě jako nechtěla tady ani říkat, mě je to hloupý, já ani nevím, jestli abych si to nějak špatně nepřebírala, ale... Co? Mě to i hloupý vůči tobě, i vůči Kubovi. Takže já vy prostě podezíráte svého muže? Já nepodezírám svého muže, můj muž je milionový a zlatý, já vím, že můj muž je v tom úplně nevinně. Akorát u toho vypadá hloupě, protože já si vždycky něco teda najdu, ale realita je vlastně asi taková, že... Nechci být s Richardem vůbec nějak v kontaktu, protože počkej, mám... Počkej, proč ti vadí Richard? Mm-hmm. To jsme nikdy neřádli. Vy na něho žádlíte na Richarda? Na Richarda nežádlím, jenom si myslím a nechci, abych fakt jako počkejte, vypadala jak nějaká... Žádlíte, teďka říkáte nežádlím, ale nechci být v kontaktu. Vy na něj žádlíte, jako že jsou takový kamarádi s Jakubem? Já si myslím, že Richard spíš žádlí na mě, když už teda, protože Richard mě neustále zve na nějaké... sezení, kávičky a podobně. Nechtěla jsem to říkat, protože vím, jaký jsou Kubou kamarádi. A nechtěla jsem ani tobě ublížit, protože vím, že máte před svatbou a... Počkej, jako vy s Richardem něco máte? Já s Richardem samozřejmě nic nemám. A proč ty jsi mi nic neřekla teda? Kubo, a dozvídám se to tady v televizi, to myslíš vážně? Já nechci dělat někde nějaký problémy, já nevím, jestli jsi špatně... A ty, Richarde, tohle to je snad nějaký blbej vtip, ne? To je Moniko, jako sorry, ale... Já ti to můžu dát přečíst, já mám SMSky, který mi non-stop píše. Myslím, že normálně děláte tady legraci. Mě to líto, mě to mrzí, já si nemyslím. Je pravda, co říká? Tak jako něco jsem jako napsal, ale tak bylo to takový jako přátelství, tak něco napsal. Nic jsem jako ne... Tak já ví, že mě taky nepíšu, jestli půjde na kafe. Nepodnikal. To nemyslíš vážně, Richarde. Ale já jsem s ním v životě nedělal, miluji tebe, chci s tebou mít děti, prostě vůbec jako... A proč teda píšeš mě, jako abych s tebou někam šla, teď víš, že já jsem s Kubou, víš, že ti na to neodepisuju, nereaguju prostě a ty stejně za týden zase napíšeš, jestli teda jsem se nerozmyslela. No nerozmyslela. Mě to líto, že jsem to tady na tebe řekla, já se omlouvám, já jsem nechtěla ti dělat problémy, ale já prostě nenechám, aby my jsme měli... Takže, chápu to dobře, ty stíháš Moniku. Stíhám, ježišmar, jak jsem chtěl být slušnej prostě a... Počkejte. Richarde, na seznámení, tak to si zkuste najít nějaký jiný. A co 4 roky mého života? Tak ty nechci zahodit samozřejmě, mám tě rád, miluji tě. Nic nebylo, tak jako nic nebylo, nic nebylo. Kubo, neboj, my jsme spolu nic neměli, on mi prostě psal, ale... Takže jestli to chápu dobře, tak vlastně... Tam nejde vůbec o nějaké hledání pozemku nebo něco takového, ale vám jde o to, že oddalujete pozemek pořád do chvíle, než Monika řekne ano, tady chci bydlet a tam vy vlastně budete bydlet, protože ji budete mít na blízku. Tak volně mi tolik nejde, tak prosím, se to můžete se dívat, Richarde, jako do očí. Takže ty vlastně vám nejde bydlet, o Jakuba, vám nejde o nic, ale jde vám o Moniku? Buďte někdy chlap, jste velký chlap. Za to vás miluje Nikola, jako velcí chlapi by to měli mít v hlavě docela srovnaný, chce s váma mít děti, oddalujete svatbu, zatím jste neřekl na žádný pozemek, že jo, a nebouchl jste do stolu, dobře, můžu si myslet, že jste introvert. Znovu se ptám, čekáte na okamžik, kdy Monika řekne ano, toto je to místo, tady budeme bydlet a vy pak budete bydlet vlastně vedle a bude vám úplně jedno, co to bude za pozemek? Silno. Ale já nevím, Zlato, já se cítím zklamaná. To vůbec nemělo být, no, je mi to trapný prostě, no. Jak dlouho to trvá, Richarde, co takhle píšeš po ženě? Vidí to blbý učin něco, vidí práci, jo, dva, takhle si tady poplácávat rukou a jako... Nechtěl jsem, aby to takhle dopadlo, no. Prostě jsem to zkazal. No, tak se na všechno... No tak asi to trvá už asi ten rok, jako když teda vlastně ten pozemek se zatím nevybral. Moni, jak dlouho to trvá?
No, je to tak 3/4 roku, no. A jak říkám, ono to není nějaký jako extrémní atak. On mi prostě jednou za týden napíše, jestli teda už jsem se rozhodla, že s ním půjdu na to kafe, což mi přijde úplně nesmyslný. A proč ji nemůžeš pozvat k nám na kafe? Přesně tak, pokud by to bylo teda na nějaké přátelské úrovni, tak si myslím, že by to přeci bylo jako se všemi, a ne. A se líbí, Monika? Líbí. Jako víc než vaše přítelkyně? Jak dlouho to trvá? To bych neřekl. Jako tak. Jak dlouho si přišel? No ale jako chcete jí mít vedle sebe? Chtěl jsem jí trošku blíž poznat, no ale tak jako chcete jí mít vedle sebe celý život, jí chcete mít vedle sebe, protože chcete, aby vaše domovy byly tak nějak jako v blízkosti. Si trošku asi jo, no. Trošku, no. Tak ty, Richarde, nemluv jak dítě. Jo, si, jo. Rovinu, ne? No. Chci, ano, chci. Je vdana? Bohužel. Ale proč teda se mnou si? Proč to je celá tady ta šaškarna? Tak chci s tebou být, chci s tebou mít dítě, seš ta pravá prostě. Jo, takže já bych měla být tvůj inkubátor a tady Monika je tvůj předmět. Takhle úplně bych to neřekl, ale. A jak byste to řekl? To jako budete chodit domů za radostí jenom proto, že vedle vás bydlí sousedka? Ponížil? Jsem nechtěl, mě na tebe záleží. Nechtěl jsem, aby to takhle dopadlo. Mě to líto. Richarde, já mám pocit, že toto teďka vysvětlit moc nejde. Nejde. Takže vy jste zamilovaný do své sousedky. Nebe. Budoucí třeba, která nikdy vaše sousedka nebude, teda jestli to chápu dobře. No teď už asi určitě ne. Teď už asi na nějakou společnou večeři asi po tomhle rozhodně v plánu nemám interés. Víte, co jsem si myslel? Je to tady dneska skončí úplně jinak, že vytáhnete ten prstínek, který máte koupený a že ho navlíknete Nikole na prst a požádáte ji o ruku. Já se cítím poníženě. Cítím se poníženě před lítám. Monikou. Pomoc se tě omlouvám. Před tady Honzou. Já nevím, prostě najednou. Já jsem Richarde, měla v tobě jistotu. Teď si mi prostě sebral půdu spod nohu. Moc mě to mrzí, lásko, fakt tě miluju. Nechtěl jsem, aby to takhle dopadlo. A jak jste chtěl, aby to dopadlo, pardon? Opravdu se jako nic nestalo, to nemusíš mít strach, to bylo jako Moni, pouze ale SMSky, o to nejde, ale jestli se stalo nebo nestalo. Já vím, mně prostě to přišlo tak hnusný i vůči Kubovi z jeho domáhal strany, i vůči. Domáhal jsi si fyzicky? Ne. Ale kdyby na to kafe šla, tak co? Kdyby jsme se asi víc poznali, no, nevím, těžko předpokládat takhle. No. A kdyby byla trošku z těch žen, které neodolají velkému sportovci, tak byste se vlastně vůbec nebránil, že jo? Kdyby k tomu došlo, jak asi nám. A tak co jsi teďka řekl? Co jsi teďka udělal? Tak se mi nedivku, bože, nechce, aby jsi se s ním bavil. Jako promiň, tohle charakter, to prostě poznáš. To je tvoje chyba, ty jsi mi to měla říct. Moje chyba. Moje chyba je, že tvůj nejlepší kamarád. Já se to tady dozvídám a teď jsem za troubu i já vlastně. Jo, takže nakonec já za to můžu. No, můžeš za to i ty jsi mi to měla říct hnedka za začátku. Takže já jsem měla hned v tu chvíli, kdy on mi začal psát, jít zkazit tobě vztah s ním a jim dvou vztah, když jsem nevěděla ani jako, jestli jsem třeba namyšlená, že si to tak blbě jako přebírám nebo. Tak když je to falešný, tak je to lepší to říct. Nemohl jsem si pomoct, jsem líbí. Tady jezdíme po pozemkách, šeškujeme. Myslíš, že mě to bude bavit, tam jako čelit nějakým furt neustálejším? Nic, přátelé, to je zrovna ta fáze, kdy se rozloučím a nechám je tady být, protože si myslím, že teď do toho zasahovat nemá vůbec cenu. Vám popřeju klidný večer. Užijte si ho. Já jsem tady za to zodpovědná, co si ze mě děláš srandu. Já ne, tady mě vadí říkám tady z toho důvodu, aby už jsme tady tu šaškárnu ukončili. Protože já chci normálně bydlet, normálně žít, nebudu závislá na nějakém bezcharakterním Richardovi, který by tady Bůh ví co. A já na to myslím, že jestli máš pocit, že to je moje vina. Ne, já neříkám, že to je tvoje vina. Ty si to spíš jako vyřeč tady se svým kamarádem, ne? Tak mě nevnímáš, víš. No. Mě vadí to, že jsi mi to neřekla na začátku. A co jsem tím měla říct, že tvůj nejlepší kamarád no? mi píše? No, jak no to jsi měla říct, no. To je jako super, co bys mi na to kdyby řekl. Kdyby mi psala tvoje kamarádka, abych ti to řekl. Co bys mi na to řekl, když se spolu rozdělili ten projekt, tak jako co mám dělat? No,
No, tak byste se na to vykašlali. No, tak se na to, teď si stejně na to vykašleme. Takže to dopadlo úplně stejně. Takže budeme bez bytu, ještě bez peněz, jo? Nepřemýšlel, no. Dopadlo to úplně stejně, no. Super. Kdybys to řekla na začátku, tak se do toho nemuseli dávat peníze, více plánovat, nemuseli jsme jezdit po pozemcích. Dobrý. A já spolehám. Takže za to nakonec můžu já. Dobře. Jo. Já se tě omlouvám. Mrzí mě tu šanci, prosím. A já vlastně, já nemám ten pocit bezpečí, jako... Já nevím, jestli můžu... Já vím, mám, no, postala jsem to všechno prostě. Jo. Mě to moc líto, vůbec to nezasloužíš. Jsem to prostě napravila do pořádku. To bych tady Richarda čekal, no, to se neomlouvá, jako no, tak... To se nedělá, ale jsem byl jak začarovaný. Kdybych já tady psal tvojí ženě, no, tak já nevím, no. Byl bych totálně naštvaný, no, stejně jako budeš, seš naštvaný ty, prostě rozumím, no, selhal jsem.